Představme si, že jsme se zúčastnili nějaké akce, kde jsme kromě fotografování nahrávali videa a že jsme je nahrávali z ruky, takže a s nějakým třeba i větším zoomem, třeba to byla nějaká letecká akce, takže ta letadla mohou být na tom videu poněkud roztřesená, což může při sledování, obzvláště na nějakém větším monitoru, vadit, že to letadlo tam prostě po monitoru divně poskakuje. Představme si, že chceme taková videa nahrát někam na internet, ať už úplně veřejně, anebo třeba jenom tak, aby se na ně dostal pouze ten člověk, který má určitý odkaz. To můžeme udělat třeba na googlovské službě YouTube. Stačí, když si otevřeme youtube.com a přes tuto ikonu se dostaneme na tuto adresu youtube.com/upload, kde musíme být samozřejmě přihlášení, kde po kliknutí sem vybereme soubory s videí, které chceme nahrát, potvrdíme a videa už se nahrávají. V našem případě už jsme to udělali. Nahraná videa nějaká máme tady, kde můžeme vyplnit ještě nějaký popis a předat je do seznamu videí, takže je docela dobrý nápad vytvořit, pokud máme hodně videí z akce, tak seznam a předávat tam videa. Ale v našem případě nás ani tak nebudou zajímat tyto věci, ale něco jiného. Konkrétně to roztřesení, co se s tím dá dělat. Google sám od sebe si všimne, pokud na tom videu určité věci nejsou v pořádku, třeba pokud je roztřesené, a sám od sebe například tímto způsobem v seznamu po nahrání videí, po tom, co video je zpracované, nebo když už se blíží ke konci zpracování, nabídne, zda chceme vylepšit v tomto případě třeba kromě stability osvětlení toho videa. Tady opravdu stačí na kliknout ano opravit a on to během několika minut až desítek minut video opraví. Do té doby lidé, včetně nás, všichni uvidí původní verzi neopravenou. Jakmile se opraví během nějakých těch minut, nejdéle tak do hodiny, řekl bych, tak najednou lidi uvidí tu opravenou verzi. Co se týče stability, tak s ní mám víceméně téměř už vždy dobrou zkušenost. Pouze pokud by bylo opravdu roztřesené hodně, že by skákalo zleva doprava, ze zhora dolů, tak by nemusela pomoct, mohla by to jenom zhoršit. Ale jinak v drtivých většinách případů s ním mám dobrou zkušenost. S osvětlením za stolik ne, protože on nedokáže příliš odlišit třeba letadlo na obloze, když je to letadlo hodně malé, tak odlišit to letadlo od oblohy, takže s tím jsem velmi opatrný, ale ta stabilita mi vychází tak dobře, že jakmile tady vidím pouze možnost, chcete, abychom video stabilizovali, tak rovnou klikám už v tom seznamu na ano opravit. Což za stolik nevadí, třeba toto video už je opravené, takže jenom si ukážeme, pokud jsme udělali nějakou tu opravu, pokud se už provedla, vidíme to video opravené a tady nahoře se nám, pokud jsme přihlášeni jako ti, kdo ho nahrál, zobrazuje, opravili jsme roztřesení videa, chcete použít tuto novou verzi. Všichni už teď vidí tu opravenou verzi, ale pokud se nám z nějakého důvodu nelíbí, chceme tu původní zpátky, tak se dá, nevím jestli jakkoliv dlouho nebo po omezenou dobu, dá se kliknout na vrátit zpět a máme zpátky tu původní verzi, takže tím chci říct, že těch oprav se nemusíme nějak bát, že je to něco nevratného úplně. Kdyby náhodou. Tak, ale jak vůbec takovou opravu udělat? Dá se kliknout sem na to tlačítko a všechno, co je tady napsáno, tak se prostě opraví. Ale, jak jsem říkal, já to osvětlení zatím nechci opravit. Proto udělám něco jiného. To video si takto rozkliknu. Už je nahrané, už na této adrese je k dispozici. Mám nastaveno, že je neveřejné, to znamená, že žádných výsledcích vyhledávání se nezobrazuje a tak dále, takže se na něj zatím nikdo nedostane, pokud mu nepošlu přímo tento odkaz. A
Já chci nejdřív ho vylepšit. Tady mi nabízí znovu, to je druhá možnost, jak když si zavřeme ten seznam po nahrání, tak ještě i tady můžeme kliknout na náhled a potvrdit, že to chceme opravit. A on to opraví, takže to je jiná možnost, jak to opravit potom, dávno potom, co jsme to nahráli. Ale já to udělám jinak. Tady je spousta užitečných ikon, doporučuji věnovat tady všemu vždycky pozornost, všem ikonám, co jsou na stránce, a nám se hodí ani tak třeba titulky, poznámky, karty, zvuk, což se hodí jindy, když nahráváme třeba z monitoru nějaký screencast, je bez komentáře a chceme ho ozvučit, ale my teď chceme vylepšení. Klikneme na ikonu vylepšení a tady se nám zobrazuje opět, kromě možnosti přidat zvuk, poznámku, titulky, karty a tak dále, tak se nám zobrazují možnosti, jak vylepšit. Jsou to nějaké filtry, efekty a tak dále, včetně rozmazání obličeje, koukám. A tady je náhled, kde nalevo vidíme původní verzi videa, napravo vidíme náhled nové verze. My teď zkusíme jenom tu stabilizaci bez opravy barev, takže pouze stabilizaci, a svoupneme to video na začátek a teď vidíme nalevo původní verzi před stabilizací a napravo, jak bude vypadat po stabilizaci. Vidíte ten rozdíl? Můžeme si tady to posunout, tak to vidíme pouze to původní video. A můžeme si to posunout na druhou stranu a teď vidíme pouze to stabilizované. Jak možná lze postřehnout, je trošičku odříznutá část nahoře, dole, nalevo, napravo, ale tak malá část, že to téměř není znát a navíc lze s tím počítat už při nahrávání videa. Já tam dám to stabilizované. Navíc lze s tím počítat už při nahrávání videa a nahrát trošičku víc, co se okrajů týče, ale je to tak malá část, že je to skoro zanedbatelné. Tak, vrátím to schválně zase takhle. A ještě zkusíme to osvětlení. Schválně, jak to dopadne, tady je oprava světla a barvy jedním kliknutím, tak to zkusíme. Kromě toho ještě kontrast, teplota barev, sitost, projasnění, zpomalení, zrychlení, jsou tu různé jiné možnosti. I ořez podotýkám. Stojí za povšimnutí ořez videa. Části videa. Tak. Teď jsme kromě stabilizace zapli i opravu barev. Takže když se podíváme, tak to vypadá původní verze. A tak to vypadá ta nová verze, která je stabilizovaná a je opravena barevnost. Můžeme si to dát takhle půl na půl a srovnat, co se nám líbí víc. Případně není problém toto opět odškrtnout. A nebo kdyby se nám vůbec žádná úprava nelíbila, tak je možné kliknout sem na vrátit do původního stavu a video bude v původní verzi, jako kdybychom vůbec nic tady nedělali. Ale mně se zrovna tady to líbí a zrovna u tohoto videa se mi líbí i ta oprava světla barvy. Takže já kliknu na uložit, tady je ještě možnost uložit jako nové video, takže pak máme na YouTube jedno video původní a jedno video nové s těmi opravami. Ale já jsem to ještě nikdy nevyužil, protože mě se vždycky ty opravy natolik jasně líbily, že jsem vždycky kliknul na rovnou na uložit. Takže i teď kliknu na uložit, tady nás to znovu upozorní to, co jsem říkal, že to nějakou dobu trvá, několik minut až desítek minut. Kliknu na uložit. A už se značí ta seznam videí. Já to přepnu zpátky sem. A v podstatě teď už jenom stačí počkat. Kdybychom to video znovu takto otevřeli, tak teď se lidem ještě zobrazuje původní verze. Ale pokud vydrží lidi, pokud se podívají později, za nějaký ty minuty nebo desítky minut, tak
už uvidí tu stabilizovanou verzi, která nebude takto poskakovat malinko, kterou jsme viděli před chvíli v tom náhledu. Lze toto, jak říkám, provést víceméně hromadně, například tím způsobem, že na této stránce, která se zobrazí po nahrání více videí, v mém případě 64 videí jsem nahrával z akce, tak lze, toto nemusí být celé zobrazené, jenom část, a tady bude zobrazit více, tak se na to klikne a zobrazí se všechno. A lze, jakmile toto nabídne, tak lze tady jednoduše kliknout na ano, opravit. Já pouze dělám to, že tady zkontroluji, jestli chce opravit pouze roztřesení. Pokud to chce pouze stabilizovat, aby opravil roztřesení, klikám rovnou na ano, opravit. Pokud chce udělat ještě něco dalšího, výjimečně občas to nabízí, jako třeba opravit osvětlení, tak radši to video rozkliknu, třeba kliknutím na tu miniaturu a udělám to takto, jak jsem to teď ukazoval. Ale jak říkám, pokud se klikne rovnou na ano opravit a pak si zjistí, že třeba to chtělo jenom tu stabilizaci a ne osvětlení, tak není problém kliknout na vrátit zpět, pak na té stránce videa a znovu kliknout na vylepšení ikonu a tam provést jen to, co chceme. A nebo třeba provést nějaké další úpravy, jako řezy a tak dále. Ještě akorát zmíním, že na Google nahrávám YouTube je Google, proto říkám Google. Na Google nahrávám i fotky, tam lze dělat nějaká podobná kouzla. V podstatě začínám to dělat teď, že vezmu úplně všechny fotky a videa, nahraju to na Google, videa na YouTube samozřejmě, a fotky na fotky Google a dám to do všechny fotky do jednoho alba, všechna videa do jednoho playlistu a pak můžu vytvořit nový playlist, nový album a do něj přidat jenom nějaká vybraná videa a do toho nového alba přidat jenom nějaké vybrané fotografie, které se mi líbí. To lze dělat v dnešní době i na mobilu. Takže prakticky kdekoliv. A navíc u těch fotek, i když už jsou nahrané, tak lze provádět různé úpravy, ořezy, samozřejmě taky korekce barev, všeho možného i nemožného. Navíc automaticky z nějaké posloupnosti fotek hned po sobě to generuje nějaké animace a dělá to různá kouzla. Takže takto lze využít služeb Google, mělo by to do určité kvality, která dneska docela postačuje, i všechno fungovat zcela zdarma. A je pouze na nás, jestli fotky, videa, playlisty a alba nastavíme u nich, že mají být nezveřejněný a kdo nemá odkaz, ten je neuvidí, anebo jestli budou veřejně. Takže i tady to nastavení soukromí je tam na něj samozřejmě docela myšleno. A pak stačí tomu člověku, když už to není veřejně, poslat jenom krátký odkaz a vidí buď album nebo playlist s videí. Tak, to je myslím všechno. Ukázali jsme si, nebudeme zacházet do ničeho u těch fotek. Stačí zatím, že jsme si ukázali, jak stabilizovat roztřesené video, takže se už nemusíme zas tak moc bát nahrávat video z ruky, protože nám potom stačí párkrát kliknout a video je stabilizované. Ani to nebudu ukazovat. Vyzkoušejte si to sami, uvidíte, jak pěkně to funguje. To je všechno. Děkuji za pozornost.